lékařská kancelář buď použije na svůj provoz, anebo z něj bude šetřit na ty volby, které nás čekají příští rok. Tím plynule přecházím ve volby, které se budou konat příští rok. Já musím poděkovat všem, kteří se podíleli na tom, že jsme na podzim získali velké množství hlasů v komunálních volbách a že jsme uspěli i v senátních volbách. Ono přijít o čtvrtinu mandátu sice není žádná sláva, ale na druhou stranu třeba tady v tom kraji to tak výrazné nebylo a více nám ubylo hlasů v Čechách, ale tam je to hodně tím, že jsme ve spoustě obcí žádné kandidátky vůbec nepostavili. Což je samozřejmě chyba, ale souvisí s tím, že spousta místních organizací prostě vymřela. Že nejsou mladí lidé. A oni jsou, ale nechtějí vstoupit do KDU ČSL nebo za ní kandidovat. A proč? K tomu se pak určitě dál dostaneme. Takže za to chci poděkovat, ale i pro mnohé naše politické konkurenty to bylo velké překvapení, že jsme ještě takhle dobře uspěli. Protože ve spoustě obcí jsme uspěli tak, že to nečekali ani ostatní strany a byli z toho překvapeni a ani s námi nepočítali potom do budoucích koalic. Také se to odrazilo v médiích, kdy spousta těch komentářů zněla jako lidovci se zvedli, lidovci ožili, lidovci se odrazili ode dna. A my potřebujeme, aby tento trend byl i v těch krajských volbách, abychom nepropadli v krajských volbách a abychom byli úspěšní. Má to tento psychologický a mediální efekt. Tou druhou věcí podstatnou je to, že přes krajské rozpočty a krajské úřady se ovlivňují tak zásadní věci, jako je zdravotnictví, školství a sociální věci. Takže jestli se budou rušit nemocnice nebo jejich oddělení, jestli se budou rušit a slučovat školy, anebo jestli se bude omezovat finanční zajištění charit, tak to všechno záleží z velké části na krajích. Proto je důležité mít tam vliv, mít tam slovo, aspoň mít informace, tudíž být zastoupeni co nejsilněji. No a posledním důvodem, proč je velice nutné, abychom v krajských volbách uspěli, je i finanční stránka, protože za jednoho krajského zastupitele ročně KDU-ČSL obdrží 250 tisíc korun, což je částka, která v tom součtu je velice zásadní pro nás. A je potřeba si uvědomit, že pokud teď máme 56 zastupitelů na krajích v republice, tak je nutné, abychom těch 50 aspoň obhájili. A já věřím, že ta možnost tady je a že se nám to podaří. Pochopitelně budeme mít minimální možnosti finanční a proto je potřeba, abychom tomu každý pomohl vlastní rukou.